Hedek z Pacova a jedou na spanělou jízdu. Je to jedna velká nádhera za druhou. Jo? Jedna velká nádhera za druhou. To nemá chybu. Už zase jedou. No a škodovčička. Brouček. Kluci, jeďte. No. To je teda kolona. Pontiac. Těch Pontiaků je tady nějak moc. Tohle je taky pěkný veterán. Video. A i motorčičky se mezi tu zapletly. Ale triumf. Oh. Tak tohle je krása. To je mazec. To nemá chybu. No. Přidej. Ale hele. Mini brouček. Tady je. Přidej. No. Přidej. Hele, Žiguli. Čágo Belo, šílenci, brouček další, a přidej, nepřidá. Pěkně mu to pasuje, ty vole, tyhle světla. Hezký. A Jeep Willis na závěr. Až příště. No. Teď jsem ho vyhecoval. Viděl jsi to? Jak přidal? Tohle nepřidal. Maria. Kluci, dejte tomu kredlík, pořádný. No, to bylo hezký. To bylo hezký tohle. A veterán. Čau. Ty vole. Oh! Ty vole, to bylo pěkný.
Ale, tuhle než sjede, tuhle gumu, tak... Tak, jak se vám líbí dnešní akce? Super. Super? Tak, to nemá chybu. Jistě. Tak. Já jsem věděl, že to není ještě všechno. Vůček to má pěkný. Pardon. Přidej tomu plyn trošičku, můžeš? No to pan majitel. Hele, přidej tomu. Přidej tomu plyn trošku. Asi ne.